Takže čus lidi, bych vás chtěl dneska uvítat u mého Airsoft vlogu. Takže kámoši ze třídí a holky si vědí, že jedu na vojenský tábor, potom na Airsoftový. A co jsem chtěl probrat? Kámoš mi nabízí 3 pušky, že mi půjčí. První Sniper M14, druhá MG3 a čtvrtá, co to bylo? To byla nějaká bílkovnice. Teď přesně nevím, ale každopádně jsem se vybral sniperům. A on mi nabízí, že mi na to dá i tlumič. Tak jestli byste mi napsali, jestli ho mám poprosit, jestli by mi tam dal tlumič, nebo ne. Protože já v podstatě se můžu rozhodnout, co je lepší na té snipře. Je v černé barvě a má obří zoom a teď já nevím, jestli na ní dát tlumič nebo ne. Tak jestli byste mi to napsali do komentů a za odpověď vám předem děkuji. Takže čau.